Na stole máme robotický vysavač iRobot Romba 676 a údajně po zapnutí by neměl spadnout ze stolu. Jo, protože má čidla proti pádu ze schodu a tak dále. Tak jsem na to zvědavý. Jednou rukou budu točit a jednou rukou ho budu chytat, protože nevím, jestli tomu můžeme věřit. Tak jedem. Jestli spadne, tak máme po robotu. Tak to vypadá to strašlivě, ale zatím mu ještě nevěřím moc, ale už mu asi začínám věřit. Tak doufám, že nespadne opravdu. Tak to je bomba. Ale možný? Opravdu to nespadne. Tak jo, no, až budu zastavit, protože už asi si bude muset myslet, že má uklizníno. Dobrý pokus. Tak stoj. Hotovo. Funguje to dobře.